Moje první aktivity v tomhle údolí začaly v roce 1993, kdy jsem tady začal pást krávy. Někdy v roce 2002 jsem postavil i bydlení pro kozy, kvalitních chlívek, a byla doba, že kozy měly lepší bydlení, než jsem měl já. Začal jsem postupně pomalu vyrábět kozí sýr. Sýr prodávám všechno, co vyrobím, a opravdu žiju z těch sýrů a žiju z toho velmi dobře. Já žiju v souladě s přírodou, žiju trošku atypicky, způsobem, který je pro dnešní lidi možná dost nezvyklý. Myslím, že žiju správně, protože ke mně chodí stále víc lidí, kteří chtějí vidět, jak to funguje, jak to možný být do praxe.